tady s Nelou. Čau. A s Adamem, který vám chce něco ukázat. Ještě jsem to na svém YouTube kanále neřekl. No, paráda. Krása, úplně nejlíp zlomená ruka, jak to jde. Jená, děkuji za 11 odběratelů. Nejlíp zlomená ruka je takhle. No. Hele, ti lidi, tady ten mě dohání. Takže koukejte, jít na můj kanál, Šimon ho dá do názvu nebo do popisku a koukejte, my tam dá ten odběr, už se blížíme 15 odběratelům, už tam máme 14. Promiň, ale nemusíme rovnou udělat fight jako PewDiePie a T-Series. A nebo jako Stay Amun. No, ale ne, tako. Ne, ale prostě dejte mi odběr, dík. No, tak jdeme do toho. Tak jo, tak to koukat na záchod. Tady nikdo není. No, no. Ale měli jsme mít strach, ale on tam nebyl. No. Třeba se mu... Tak to je strašný! No, tak to je strašný, fakt. Tak... Třeba se mu rozbily hodinky a nepoznal čas. Dobře, a tak ho, tak ho jdeme najít. Jo! Jo! Jo, radši ne. Jo. Tak jdeme dá. Tak raději ukačím. Ale máme aspoň brambůrky. We have a snack. Jo. Tak a máme... Ty jsi to sežrali s tím obalem. Ňom, ňom, ňom. Ňom, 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 byli padlo. Ty jsi to sežral s tím obalem. Ty jsi tím krase jedno. Ňom, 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 bylo to fakt... Raději jdeme dál. Raději. Odašel vera.